Moji milí a drazí přátelé, radostně zdravím a vítám vás u sledování dalšího videjka z cyklu Zprávy z nebe. Tentokrát se budeme věnovat období mezi úplňkem Beranu, neboli tedy úplňkem v období vah, až do novoluní ve vahách. No, úplněk je 7. října a novoluní bude 21. října, takže jsme si to hezky vymezili. No a jako doprovod jsem vybrala prostě takové top fotografie, především tedy z tohoto úžasného období, které ještě stále můžeme nazvat podzimní rovnodenností. No a jak je mým zvykem, především jsou ty fotografie z přírody, protože tam nalézám opravdu nejhlubší harmonii, rovnováhu. Takže si můžete pokochat. No a samozřejmě taky najdete v jednu chvíli i obrázek, astrologický obrázek té konstelace na úplněk, který tedy bude takovým vlastně prvním tématem našeho povídání. No ale nejprve se tedy nalaďme vůbec na tuto dobu. Dneska je neděle 5. října. Máme vlastně slunce je na vrcholu vah, můžeme říct, v takovém tom prostě středním, v tom středu. A my si můžeme naplno tedy užívat ta témata, naplno si prostě i zachytit ta sdělení znamení vah. Vždycky, když je to sluníčko uprostřed, tak maximálně nás vlastně inspiruje, maximálně rozjeté. Takže jistě již jste zachytíte právě jakási tedy poselství na to, jak pracovat na tématu. Doslova buď vztahy partnerské, milostné, nebo profesionální, kolegiální, nebo vůbec vztahy s lidmi. Můžeme to i takto převést a můžeme tedy pozorovat takový ten fenomén, ten první zákon, já považuji to za první takový zákon těch zdařilých vztahů, tak to je dobré spojení se sebou, ne jako se svým egem nějakým, které prostě něco tady bude prosazovat, ale se sebou z vyššího hlediska, tedy se svým, buď řekněme, vyšším já, nebo duší, nebo atma, nebo se zdrojem, napojení na zdroj. A pokud jsme v tom takovém flow, v tom proudu toho svého vyššího, nebo jak to nazvete, nebo s vesmírem, nebo někdo řekne s Bohem, tak vlastně by se to všechno v těch vztazích, to okolí se podle toho vlastně naladí, podle toho se k nám chovají lidé, a nebo nechovají, že to záleží. Pak je další věc, že si taky děláme spoustu představ a že vztahy jsou vlastně, nebo váhy jsou intelektuální znamení, které známo, že intelekt je mysl. Samozřejmě se může mýlit, že ještě to není všechno. A proto váhy, které žijí také hodně budoucností, plánují budoucnost, o tom jsme se bavili v minulém videu, jak do toho úplňku je důležité prostě hodně věcí naplánovat. Zdařile, samozřejmě zase v souladu, že s vyšším nějakým z duší procítit, tak vlastně to plánování, ale takové ty představy, jak to bude, tak se mohou stát samozřejmě potom bolestí, proměnit se v bolest, když to není podle těch představ. A ve vztazích vlastně je to nejvíce, si myslím za sebe, asi nevím jak u ostatních, ale u vás, ale přátelé, ale u mě určitě nejvíce bolesti bylo právě v tom, že nedopadly ty minulosti, ty vztahy podle mého nějakého scénáře, že, nebo prostě těch představ, jak by to mělo být. Takže tady je hodně toto mysterium důležité. A tím já už se vlastně dostávám k tomu úplňku, který prostě je přesně na toto téma. Úplněk v Beranu. Luna vstoupí do Berana, za chvilku si řekneme kdy se to mysterium začne, ten balíček se začne rozbalovat, to tajemství tohoto úplňku. A jakmile vstoupí do Berana, tak vlastně začne to téma být sám sebou ve vztazích. Luna v Beranu, slunce ve vahách. A vlastně to je jako buď o tom, že se nám
ta světla nebo ta dvě témata, ta luna v beranu začne vlastně přidávat jako každý měsíc, ale teď tedy se to zesiluje, jak si pomůže nám procítit nebo pomůže nám uvolnit se dobrovolně, že? Do toho, do sebe vlastně, do sebe sama, jako do malého dítěte, miminka. Beran je dítě mezi 0 až 7 lety. To rané dětství, kdy vlastně to, jak jsme byli chtění, přijatí, bylo velmi, velmi zásadní. Ovlivnilo to celý náš život a kromě jiného právě i, nebo především ty vztahy. Takže tady luna nám pomůže se ponořit z jedné strany do svých vlastních potřeb. Jo, úplně beran je naprosto nepartnerské znamení. Do toho, jak my sami se cítíme, co my sami si přejeme, co je důležité pro náš vývoj, co nám dává radost, energii, což je vlastně to samé, že když nám něco nás baví, těší, tak to prostě máme dělat, je to ono, to pravé. No a na druhé straně slunce ve vahách, váhy jsou naprosto partnerské, extrémně partnerské znamení, zaměřené na to, jak teda, co o nás si myslí druzí, jak prostě to proudí mezi námi a světem, jak si vážíme sebe, jak umíme teda něco i nabídnout, dávat a brát. No, tady ta témata vlastně člověka, kterému je mezi 42 a 49 lety. No a když teď to bude obojí tedy bude uprostřed v tom 15. stupni vlastně, jo, i ta luna, i to slunce, nebo v 16. Jo, teď nevím přesně, za chvilku to tam vlastně, už to tam vidíte na tom obrázku, jo, takže v každém případě uprostřed ta luna bude vlastně na úrovni, budou to ty pocity v momentě vrcholu toho úplňku, vrcholného bodu úplňku nebo samotného úplňku, tak ty budou pocity vlastně asi 3,5letého dítěte nebo 4letého dítěte. To je ten úkol se takto se zavřenýma očima nebo meditativně nebo nějakým způsobem hodně ponořit. Právě můžete si jako víc vymezit tento věk, pracovat s vnitřním dítětem v tomto věku. Jo? A na druhé straně máme toho člověka, to slunce, ten král mečů, že? Ten jakoby intelektuál, ten pan váha, rozumný, pragmatický, který už teda v tom umí chodit, tak jemu bude věkově v momentě úplňku asi těch 45, jo, zase to tak 46 zaokrouhlíme to. A ta světla teda, tak to ten král a královna bude vlastně jako holčička malá, nebo prostě, jo, jak jsem to už říkala, ta luna jde hodně přes ty pocity, uvolnění a slunce jde přes zvědomění. No a buď se to bude jako rozjíždět, že my najednou prostě řekneme kašlu na všechno, kašlu prostě na druhý lidi, na to a úplně se budeme jenom muset věnovat těm svým pocitům a můžeme se úplně jako stát až tak jako asociálními, úplně se vymanit prostě. Může to být jako i prostě nedobré, jo? Může tam nastat nějaké ublížení ve vztahu a podobně, nějaké nedobré třeba rozhodnutí, zbrklé, a nebo prostě potom zase musí ten pan váha zase to přehoupnout, tu vlastně opozici, tu houpačku na druhou stranu a zase řešit vlastně tu realitu, jestli máme všechno poplacené, zaplacené, jestli jsme prostě adekvátní a nebo prostě nějak si uvědomit tu vztahovou situaci a zase prostě by to byl jako druhý extrém bez těch pocitů. Úplněk vždycky přináší, v horším případě samozřejmě v tom běžném světě i nějaké třeba nehody, problémy, je tam menší soustředění, konflikty právě se mohou zesílit, vztahové konflikty, když jsou lidé nevědomí, ani třeba nevědí, že je úplněk, nebo že to prostě není vhodné v tom úplňku vztahovém, ať je to takto nebo obráceně, nebo druhý za půl roku zase bude luna ve vahách, slunce v beranu samozřejmě, taky to téma být sám sebou ve vztazích. Takže když si to neuvědomíme, tak se to rozjíždí, lidé jsou prostě v konfliktech, rozporech, jestli se teda v rozčarováních, různých bolestech, vztahových zraněních. A nebo teda my s vámi samozřejmě propojíme ta světla vědomě, představíme si, že mezi nimi, že spolupracují, že se to dá prostě zharmonizovat, ale rozhodně budeme prvně, protože proto říkáme, že úplněk je v beranu, protože ta luna, je to plná luna, samozřejmě na nebi vidíme lunu,
ne jo, slunce, jako když mluvíme úplňku, plná luna, tak se samozřejmě prvotně zaměřme na tu lunu, protože tam spíš jako máme tendenci většinou, že žít spíš tím jako rozumem a tak, jo, to jako pokud nejsme úplně extrémně jenom nějací citlivci, takže trošku tam přidat, že nějakou tu vůli tam dát a prostě ponořit se do těch pocitů. Ovšem na základě té vztahové situace. Máme nějakou vztahovou situaci všichni. Někdo je sám, někdo je s někým, někdo si přeje třeba i navázat, můžeme mluvit o profesních vztazích, navázat nějaké nebo vylepšit nebo ukončit nějaké třeba profesionální partnerství. Jo, je to prostě široké spektrum, jak kdo, co zrovna řeší, prožívá. Nemluví o tom, že ještě máme to slunce v nějakém domě, že teď se tu vždycky ty vztahy ještě řeší přes nějakou konkrétní životní situaci a tedy, nebo i tu lunu. Takže tolik asi tak přibližně to téma toho úplňku. Pojďme si teď upřesnit, kdy vlastně budou přesné ty časy toho úplňku, ať si to můžete zesynchronizovat s diářem. Takže sám o sobě ten úplněk bude 7. října v 5 hodin 40 minut. Ten přesný moment té opozice. A začátek, tedy vstup luny do znamení Berana, bude 6. října v 6 hodin 40 minut a konec 8. října v 7 hodin 12 minut, kdy luna vstoupí do znamení Býka. Obě ta světla tedy budou v 15. stupni, upřesňuji, už to tady vidím i před sebou. Když se ještě podíváme trošku konkrétně, co se tam bude dít, vidíme, že Slunce, Luna nemají kolem sebe žádné planety. Spolu s Lunou je ve znamení Berana je Chiron, zraněný léčitel. Tam si můžeme ještě říct, že ta Luna se s Chironem spojí v těch úplňkových dnech 7. října ve 23 hodin 43 minut, 26. stupni Berana, takže tam taky doporučuji si to dobře procítit, nebo ten večer, samozřejmě už to bude prostě třeba v 9 hodin, 8, 9, řekněme, už to bude působit toho 7. tady to už je dost pozdě, no, tak si můžeme taky zase zapracovat třeba na 5letém dítěti, 6 nebo 6letém už dokonce. Jo, případně, pokud někdo třeba opravdu to má jako téma, náročné dětství, ale jinak je to procítění, propojení. Chiron je tedy ten zraněný léčitel, takže svých různých nejistot toho stavu, takového jako outsidera, kde si nevěříme, že můžeme si dovolit třeba dělat, co nás baví, nebo prostě víc projevit takovou jako asertivitu v těch vztazích, i třeba odmítnout už, když něco nám nevyhovuje, podobně. Můžeme si to dát do souvislostí s tím nastavením třeba z dětství. Takže může to být i citlivý moment, můžeme být obzvlášť jako zranitelní, nejistí. Jo? Je to takový jako ošetřeme si prostě nějaké svoje třeba rány, třeba minulá zranění, co nám kdy kdo ublížil, ať v dětství nebo po celý život. Takže je to jo, taky na to prostě upozorňuji. Ještě taky v tom znamení Berana je Neptun. Tam můžeme říct, že jakmile Luna vlastně vstoupí do Berana, to znamená toho 6. října ráno, tak hned se spojí také s Neptunem. To už tady ani neříkám přesně, to už je jasné, že to bude prostě jo, hned v těch, já nevím, v 8 hodin třeba přesně, to už je celkem jedno, prostě to ráno toho 6. buďme také takový bdělí, pozorní, protože dostaneme, třeba když si dáváte nějakou ranní meditaci, tak tady by to bylo obzvláště prostě vhodné, protože to bude úplně se napojit, pracovat třeba s tím temenem hlavy, že? Co je vyloženě 7. čakra a krásně se tam zesílí prostě to napojení, ale taky se může zesílit ta citlivost, ten Neptun vlastně dostane ta Luna podpoří toho Neptuna a bude nás to, že někdo prostě se dostáváme buď jako dobrovolně to napojení, teď jsme zase u toho spojení s tím vesmírem, s tím zdrojem, tak někdy to jde prostě snadno, vědomně, když jsme v klidu, v přírodě, v silných místech. Někdy to musí třeba trošku jako přes takové, jako i, jak to říci, jemně řečeno, jo, no to je vlastně takzvané esoholí, že ten Neptun v tarotu, takže dostáváme prostě přes hlavu
Jo, buď teda nějaký silný impuls, ale může to být trošku i takový ťuknutí, jo. Může to být takový ten zenový mistr, jak praští tou holí a my se prostě probudíme, jo. Takže v každém případě tomu napomůžeme takovým jako prostě vědomým jako napojením nebo modlitbou, jo, aby nám ten úplněk přinesl opravdu ty plody, abychom byli sami sebou a samozřejmě každý má nějaký záměr, nějakou situaci, kterou potřebuje třeba pořešit, zlepšit, poléčit a tak dále. Takže tady to bude velmi silné. Samozřejmě Luna už předtím, to bude teda v nějakých brzkých ranních hodinách nebo po půlnoci někdy se spojí se Saturnem, že? Ale to už nechci tak rozebírat, to už je spíš na ty zprávy z nebe pro každý den, kde pak víc jako tady ty situace, jo, jako dělám na ně takový větší jako zoom vlastně pozornost. Ale proč si to neříct i tady, protože jo, vidíme, doba je náročná a to probuzení, abychom vlastně vůbec věděli, proč tady jsme, co tu děláme, je prostě teď důležité víc ještě než kdy jindy. A tak to je ohledně té Luny a ve znamení Vah se sluncem teda v momentě toho úplňku vlastně už nejsou žádné planety, protože Merkur vstoupil do znamení Štíra. To nějakým způsobem tady je kolem toho 6. No prostě ten den předtím, myslím 6. Takže v momentě úplňku jsou váhy prázdné, proto ta Luna bude mít možná i větší sílu, více práce bude jako s tou Lunou, s tím sebepřijetím. Taky vidíme třeba, ještě když to více rozebereme, že to slunce ve vahách je v prvním domě, že ascendent v momentě úplňku je ve vahách. Jo, takže vlastně máme to i otočené, descendent je v Beranu, zrovna 7. dům partnerství je v Beranu, takže jsou tam jako otočené ty domy, první dům je vlastně jako Beran, dostal se do vah, takže tam bude veliké téma, zesiluje se to téma, prostě dobrý vztah k sobě, sebepřijetí, již to hodně zjednoduším. Já jsem si tady dokonce nachystala pro vás pár takových afirmací, protože hodlám do budoucna nahrávat afirmace na úplňky novy nebo na nějaké speciální astrologické události, takže mohu tady jako přečíst takovou ochutnávku, třeba to někoho inspiruje. Je to opravdu jenom takový nějak neupravený ještě náčrtek, jak mi to přišlo. Přijímám sebe sama, takového nebo takového, jaký jsem, nebo takovou, jaká jsem. Vše, co se mi aktuálně děje, potřebuji pro svůj vývoj. Přijímám svou situaci v milostném či profesním partnerství. Nebo přijímám aktuální situaci v milostném či profesním partnerství. Chování druhých lidí ke mně je jen dokonalým odrazem mého vztahu k sobě. Uvědomuji si své spojení se zdrojem. Vztahy s lidmi utvářím ze svého nitra s pomocí své duše. Děkuji všem partnerům či partnerkám za cenné lekce. Za vše, čemu jsem se mohl nebo mohla naučit, co jsem mohl nebo mohla pochopit. Vnímám druhé lidi jako duše, s nimiž hrajeme božskou hru. Vzájemně si pomáháme ve vývoji. Umím si představit a již prožít sama v sobě naplněné a láskyplné partnerství. Přitahuji si do svého života pozitivně naladěné a podobně smýšlející lidi. Odpouštím a děkuji všem, kdo mi ublížili, kdo mi ukázali na mou nejistotu, na má slabá místa a nedůvěru v sebe. Díky nim se stávám celistvější. Věřím si na 100%. Má existence má hluboký smysl a význam sama o sobě. Mínění a rady a názory ostatních lidí mě mohou inspirovat. Vybírám si však intuitivně to, co je pro mě opravdu užitečné. Tak přátelé, tolik ukázka. Je to samozřejmě mnohem víc ještě takových vlastně sdělení na toto téma a možná si sami taky nějaké takhle napíšete třeba
nebo i nahrajete. Je to opravdu skvělé. A pokud byste měli zájem do budoucna o afirmace mým hlasem s nějakou samozřejmě hezkou hudbou, tak třeba i pište do komentářů, jestli by vás to nějak zaujalo nebo prostě cítíte, že by vám to třeba pomohlo. Tak já pak budu si jistější v té tvorbě další. Tak jo, tak tolik asi k tomu úplňku. A pojďme se ještě podívat, co dál po úplňku, potom vlastně 8. nebo 9. říjnu, od 8. října, kdy už máme teda konec těch energií, tak jaké budou zajímavé konstelace. Za prvé, čemu se věnovat? No tak samozřejmě je to doba zase osvobozování, očišťování, ukončování, zbavování se něčeho. První třeba, když to řekneme pragmaticky, tak váhy jsou taky užité umění. Takže to je oblečení, to jsou třeba šperky, nábytek, takže my můžeme taky, co už nám neslouží, nebo už s námi nesouzní, co se týče oblečení, tak samozřejmě darovat, nebo máme i kontejnery, že dneska na to oblečení, což je skvělé, nebo prodat. Stejně tak s nábytkem šperky, samozřejmě to můžou být i předměty, umělecké sochy, obrazy. Další věc je třeba, že v každém tom předmětu, v té věci, i v těch šatech, že je nějaká energie, takže můžeme taky se podívat doma, jestli máme právě třeba předměty od někoho, někdo nám něco třeba daroval a už to prostě, už to není ono, nebo předměty po bývalých partnerkách taky, když už prostě rozumíme si, buď to nám to třeba ještě něco nám to dělá i dobře nějak, ale někdy chceme-li třeba nový vztah, tak je to samozřejmě dobré dát pryč. Samozřejmě pak můžou být taky věci po zemřelých, kde taky volíme velmi citlivě, nebo jestli nám to prostě dělá radost. Všechno jako tady z toho hlediska toho pocitu, než tolik jako pragmaticky, jak vlastně někdy příliš švahovsky uvažujeme o věcech nebo oblečení. Tady zase vždycky doporučuji tu knihu Marie Kondo Zázračný úklid, že, kde je perfektní návod, jak si udělat pořádek v oblečení, knihách, jak k tomu přistoupit, další věcech, co máme doma, ale z většiny prostě se to dá shrnout do několika kategorií. Potom teda další hlubší úroveň, tohle můžeme dělat v té hmotě, jakože něco prostě dávat pryč a třídit třeba šatník. Ale další věc jsou celkově ty staré prostě stará nastavení na vztahy, na partnerství, stará různá zranění, která se nám stala boví kdy a může někdo ještě tahnout sebou, nebo můžeme zase, říkám správně, co se stalo, co prostě léčit, zalečovat, polečovat, uzdravovat, srdíčko hlavně, váhy hodně souvisí s srdeční čakrou, taky vládne tam Chiron, Venuše, jak prostě můžeme, jestli je to metoda, hodně silná metoda, jeho Ho'oponopono, třeba ta mantra, když prostě se vzpomeneme na někoho, kdo nám něco, jako se nám s ním něco vyčítáme něco, nebo já nevím, posuzujeme toho člověka nějak, pojmenováváme ho nějak třeba i nedobře. To posuzování celkově je kvalita, kterou samozřejmě taky právě, od které se taky osvobodujeme, samozřejmě souvisí s těmi váhami nejvíc, že váhy soudí, to je jasné, to zase ta kvalita intelektu, takže my můžeme pak, když takový člověk asi vzpomeneme v mysli, štve nás, lidově řečeno, tak můžeme si říct, čím vlastně nám něco zrcadlí, ukazuje a jet tady tu říkat hned směrem k němu, že tu krásnou mantru, omlouvám se, prosím tě, odpust mi, děkuji, miluj tě. Já teda mám to velmi za oblíbenou metodu a tím vlastně taky léčíme tady tu jako zbytečný, ty frustrace. Často nás třeba člověk štve a my vůbec s tím nemůžeme nic dělat, jako je to jeho věc, že a tak. Já nebudu tady kázat taková moudra, která už jsou jako známá, ale proč ne? Proč si to zároveň nepřipomenout, že všechno je vlastně jednota a my jenom, to je jenom hra, že taková ta iluze té oddělenosti, že tady někdo prostě je nějaký jiný než my, lepší, horší, nebo to jako můžeme takhle, samozřejmě můžou nás lidé inspirovat, že chceme být třeba se něčem jim podobat, nebo podobně to jako může být, ale zároveň většina myšlenek na takové, že někdo je
lepší, horší než my, tak to posuzování tak způsobí spíš bolest. Takže pozorujme ty myšlenky, jestli nám to dělá dobře, nebo někomu. Jo. Můžeme ubližovat třeba pomluvami, že my o někom mluvíme a vlastně on to cítí někde na dálku. Takže takovéhle nešvary. No a pak teda doslova, kdo může si třeba udělat, třeba můžeme seznam bývalých partnerů, pokud tam cítíme ještě potřebu něco pořešit, třeba s každým si promluvit, třeba udělat si na to nějaký ten most ze srdíčka do srdíčka, jo, a tak dále. A zase tady mohu doporučit tedy ze své kuchyňky meditaci Láska je všechno, co potřebuješ, protože tam teda pár těch technik, je to vlastně taková série, mluvené slovo, série takových jako technik vlastně vizualizací, dechové práce, že práce s dechem na právě kultivaci nebo očištění, vlastně otevření toho srdíčka. Takže vřele doporučuji a jinak těch technik samozřejmě najdete mnohem více a i na jiných úrovních. A očištění srdeční čakry, takže velmi, velmi důležitá věc za mě tedy, protože dokud nepročistíme a třeba někdo si přeje už nový vztah nebo je osamocený, cítí se smutně, jo, prostě podobně zklamaný, frustrovaný, tak pochopitelně s tou zasekanou srdeční čakrou těžko se otevíráme, že něčemu novému nebo i nové spolupráci a novým vůbec možnostem, jako jít mezi lidi, aby vážit si sebe sama, že a tak. Tak to jsou tak přibližně, co můžeme dělat v tom období. No a ještě mrkněme na nějaké zajímavé konstelace. Tady bude samozřejmě z takového toho, co tady mám teda napsané, co mi přišlo, zase můžu na něco třeba zapomenout, tak případně upozorním v příspěvku, ale první teda důležité je, že ta Venuše, která vládne taky ve vahách na druhém místě, tak vstupuje do vah ale až od teda 14. října. A to je docela jako velký posun, protože momentálně je ještě Venuše v Paně, taky přibližně měsíc. A to je pro ní velmi náročná situace. Venuše je tam v pádu, Pana samozřejmě představuje čištění, léčení, takže je to velké čištění, léčení srdíčka, ale takové, kdy musíme opravdu pád, znamená sklep. Jo, Venuše jako je ve sklepě, musíme jít hodně do hloubky, i hodně přes tělíčko, přes prostě, jo, zase práci klidně s těmi čakrami a podobně, jo, masáže, cvičení, léčení a prostě všeho druhu, očisty různé. Takže ta Venuše v Paně je velmi pracovní situace a samozřejmě Venuše ve vahách je ve vládě, jak jsem říkal, na druhém místě, takže řekněme, že se to trošku tak jako posune, i třeba ty milostné záležitosti nebo vůbec to sdílení se světem, protože v té Paně je to taková prostě spíš jako nás to tlačí, řeš sama sebe, svoje pocity nebo i témata samozřejmě chudoby nebo přehnaného prostě jakoby ne takového přehnaného uskromnění se, jo, tady taky jsou tam tato témata, jo, i emoční chudoba, askeze, jo, prostě podobně, sliby různé chudoby nebo celibátu, takže tady už se to rozproudí a právě co teda se stane těch pár konstelací velmi zajímavých, je za prvé ty dobré, teda že Venuše se dostane do trigonu s Uranem a s Plutem, pochopitelně. Trigon je pozitivní a propojení, Uran v blížencích, Venuše ve vahách, takže vzdušný trigon. Bude to 14. října v 16 hodin 9 minut v odpoledních hodinách, ale platí to tedy už od toho, no řekl bych od toho 14., protože 13. ještě Venuše v Paně, to ještě zase se k tomu vrátím, takže řekla bych spíš už, že počítejme od toho rána, toho 14. Já teď prostě nevím, kdy ta Venuše do těch vah jako vejde, no, tak podívám se radši, ať to řeknu přesně. Ano, tak je to 13. října ve 23:18, jo, takže vlastně o půlnoci, před půlnocí, takže opravdu už to 14. to začne působit, tady ten krásný trigon. A co to hlavně znamená? Takže je to svoboda, Uran, kvantové skoky, dupnutí už na plyn, je v blížencích, takže pochopení, porozumění, prozření, už prostě vidět, použít opravdu zrak, a tady to není jen nějaký vnitřní zrak, ale i jako realitu vidět, jo? Je to takový kauzální, takový, jo, prostě
ostrý, až jako ty blíženci, ten začátek blíženců je opravdu jako velké jako probuzení. Samozřejmě vidíme, že to děje i v lidstvu, to vidění věcí. Ale o tom jsou už jako jiná videa, že kdyby vás zajímal ten Uran v blížencích, tam potom ten Pluto ve vodnáři, tady ty velké změny, které tyto planety nesou, tak doporučuji svoje videjko třeba Budoucnost lidstva. Dám tady taky odkaz, točila jsem ho vlastně před rokem. Jo, tak to jenom tak by the way, že je dobré si to připomínat, že jsme v procesu velkých změn a prozření, ale teď nás zajímá taková vlastně drobnější událost, že teda toto prozření, tady ta uranská vzdušná, pružná, maximálně pružná energie, tak prostě se dobře propojí s tou Venuší, která vleze do těch vah a začne vlastně se jako zabývat, teda už tím půjde jako mezi lidi, půjde vlastně už jako připravená na vztah. Jo? Můžeme říct, že to je žena partnerka, opravdu už je jí 42 let a jo, vyčistila se, přes jak byla ta Venuše ve vahách, tak jsme se vyčistili hodně, poléčili a jo, už jako víc jsme prostě na to, jo, do toho, jo, jdeme do toho světa, nebo jak to říct, jsme naladěni a začne to teda tím, že dostaneme takový jako pozitivní pošťouchnutí, urychlení, už jako otevři to srdíčko, už se prostě važ si sebe sama, jo, správným způsobem. Může to být i jako o financích, finanční svoboda, posuny, samozřejmě Venuše taky se toho týká, naše naladění, prostě na hojnost. Ale je to i Venuše zároveň na fyzickém těle pořád, takže je to velmi realistické a docela jako pragmatický ten tranzit, jo? Tento aspekt taky. I ten Uran je na kauzálním, Venuše na fyzickém těle, to je všechno takové jako realistické hodně. Takže tam může být i nějaký nový impuls třeba k tomu, jak se třeba oblékat, nebo jo, nějaký nový možnosti třeba cvičit, jak se hýbat, jak tančit, jo, nebo něco takové. Sice nejsme ponovu, ale může to být i teda jak přestat třeba už se oblékat, jo, nebo přestat se chovat třeba ve vztazích, jo, taky to může být, ale všechno jako dobrém trigon. Jo, pak druhý den, 15. října, je v 1 hodinu 44 minut v noci, ale jak říkám, platí to už samozřejmě, to bude velký trigon, takže už se to začne už klidně toho 14. A je to trigon Venuše a Pluta, Pluto ve vodnáři, Venuše ve vahách. A tady dostane ta Venuše obrovskou jako sílu, energii, Pluto je ve vodnáři, takže to je o svobodě, samozřejmě to bude o velké svobodě ve vztazích, takže zase kdo třeba je v nějaký, ladí se na nějaký rozhodnutí, třeba už v tom vztahu, už jestli odejít, neodejít, vztahy, váhy jsou samozřejmě o volbě, vztahy jsou o volbě, většinou volíme, jo, s kým být, nebýt, spolupracovat, nespolupracovat. Jo, ale taky je to o vnitřní, že? Ona ta Venuše ještě na začátku, takže je to zase, jo, nejdříve se člověče sám se dej do pohody, sám se srovnej, vyrovnej, jo, hezky, nalaď se, važ si sebe sama, takže tady je i ta transformace toho takového nastavení na ty vztahy, takový prošťouchnutí, jo, toho Pluta, ale rozhodně to síla udělat i třeba nějaké osvobozující rozhodnutí, které ve výsledku nám dá více takové jako zdravé sebevážnosti nebo sebevážení se nebo úcty k sobě, takové jako důstojnosti, jo, té Venuše, těch jak vztazích, tak mezi lidmi, tak prostě, jo, může se to týkat i třeba nějakých už jako toho procesu, uvědomme si, že jsme v procesu toho osvobozování, toho prostě už dávání pryč nějakých třeba i modelů, jo, v těch vztazích nějakých našich nastavení, kde třeba víc dáváme, než bereme, nějakých takovýchhle vlastně věcí. Takže to bude velmi podpůrné. Jo, ovšem, než teda se toto stane, tyto dva pozitivní, ten velký trigon, ta Venuše, trigon Uran a vlastně i Pluto dohromady tam, jo, pak vidíte, já to tady taky dávám ten obrázek, vidíte to, že je tam prostě ten červený krásný trojúhelník na tom obrázku, pozitivní. Takže předtím ještě Venuše udělá 2 opozice. První bude se Saturnem 13. října, to bude ještě v těch rybách v 11:10. Tak tady ta Venuše v paně ještě, jo, bude ještě v paně, Saturn v rybách, to je jasné. Takže ta Venuše ještě bude končit to léčení, to čištění, už bude prostě, jo, nám sdělovat ta Venuše v paně ty poslední ještě jako jakási prostě důležitá sdělení. Bude završovat tu očistu, bude maximálně taková jako fyzická, konkrétní, střízlivá.
A naproti ten Saturn, no, Venuše vlastně, ať je to jak chce, tak je to malé štěstí, dopřát jo, sladkost, láska. A ten Saturn je prostě taková přísnost, strohost, omezení, askeze. A jo, tady se nám to jako může v horším případě jakoby rozjíždět, jo, že je tam prostě buď si něco dopřát, nebo prostě no, je tam taková ta prostě strohost, takové to omezení, jakoby Saturn vypíná tu Venuši. Může to být nějaká situace, kdy jako je to třeba konec lásky, jo, nebo nějaký, ale můžeme se na to podívat, ne, že každý se musí nutně rozcházet nebo zažívat takové věci. Je to spíš jakoby konec, ten Saturn jako už nechce dovolit té Venuši zase nějaké prostě, řekněme, nezdravé věci nebo nedobré. Je to takové jako i završení, bych řekla, toho procesu jo, té Venuše v paně, a když se zase na to budeme pozorovat, sledovat, tak je potřeba propojit tu Venuši s tím Saturnem, aby se to nerozjíždělo, ale vlastně, aby tam dostala ta žena, která prostě je jako její třeba 41, jo, je tam prostě je v procesu vlastně toho ženského života nebo milostného života, jo, jako v středním věku, a může se v tom jako plácat, může prostě tam být jako v nějaký, jo, to analyzovat všechno, rozebírat, tak ten Saturn tam pomáhá, jako dává nasměrování v lásce, nebo právě to jasnou instrukci, co už jako ukončit, co už není zdravé. Takže chce to nějaké to jako úsilí, a poté vlastně Venuše se dostane logicky i do opozice s Neptunem. To je ve 3:15 v noci toho 14. října, kdy ona už vlastně je teda v těch vahách. Takže tam zase se na to dívejme jako pracovně, že prostě vstoupila Venuše do vah, začalo to jako už otevírání se těm vztahům, nebo nějaká prostě harmonizace toho všeho, co bylo předtím. Jo? Jako když se nejdřív uzdravujeme, jo? Detoxikujeme, než jdeme třeba na rande, jo? Nebo čistíme všechno, umýváme se, jo? Prostě to je ta Venuše v paně, a pak ta Venuše v vahách, že už jako jsme teda ready, už jsme prostě vytunění, nebo si ještě si můžeme vlastně zkrášlovat, ještě to jako harmonizovat, oblíknout se nějak, jo, taky můžeme to takhle nazvat, a dostat se ještě do té rovnováhy, jo, takže tady zase ten Neptun jako vyšší láska, prostě ta Venuše v vahách může řešit, jak jsem oblečená, nebo jak vypadám, jak se líbím, a ten Neptun tam dává takový to jednoznačně přijmi se na 100%. A zase to potřebujeme propojit. Vyšší láska, bezpodmínečná, a opravdu ta láska v té formě. Jo? Venuše ve vahách, to je opravdu ta forma. Nějak vypadat, oblíknout se, nějak prostě už jako to mít jako konkrétní situaci i ve vztazích. Takže na ty konkrétní situace nechme si pomoci, jo? Napojíme se zase na ten zdroj, na toho Neptuna v Beranu, a krásně to zvládneme, jo? Ale vidíte, že to je několik dní, jo, těch klidně řekněme už těch 12., 13., 14., 15. až 16. října, že budou takovéhle, jo, hodně to bude silné téma, prostě to naše, jo, to umění projevit i žít tu prostě láskyplnost v té formě, v té konkrétní podobě, a nechat si tedy pomoci vyššími silami. A takže přeju mnoho sil, bude to velmi zajímavé, podívejte se klidně i, jaký dům máte třeba na hranici, jo, Pany a vah. Já tam mám třeba 3. dům, kde jsem blbá, to je učednictví, se učím, jo, takže ta Venuše tam bude v plném proudu v tom učebním procesu, a uvidíme, co se všechno dozvím, co tam jako zase je, vždycky je to jednou za rok, že jo, tahle situace, tak co všechno tam proběhne. Těším se na to. Jo? Tak tolik k té Venuši, a vlastně další zajímavé situace jsou určitě spojené s Marsem. Tady bych řekla, že konkrétně i o těch situacích Marsu, které vlastně konstelacích Marsu ve Štíru, které se teda začnou vlastně nabírat obrátky, nebo začnou být zajímavé konstelace přibližně od 15. října. Vidíte, že to navazuje s tou Venuší. Mars Venuše, to je důležitá, že je dvojice. Tak o tom jsem natočila speciální video, dobrodružství, podzemní dobrodružství Marsu ve Štíru, nebo tak nějak se to jmenuje, plus teda i ve Střelci, tam je kousek i ve Střelci. A jo, celé to je období od poloviny října až do někam 6. 7. listopadu, tak to se můžete podívat, a teď jenom ale tady v tomto videjku
připomenu, že tedy tam budou, jenom si to tak velmi stručně řekneme, pokud co nechcete zase zvlášť ještě se na to dívat a čistě potřebujete jenom pár takových jako k tomu impulzů. Tak tady do toho období vlastně, které teďko tady vyprávím, tak patří hlavně spojení Marsu s Merkurem, to je 20. října v 8 hodin 51 minut v 19. stupni štíra. No a je to teda propojení jakoby muž, bojovník. Mars ve štíru je velmi razantní, silný, mocný, jako 50ník přibližně, muž, který je přes 50 a prochází transformací a řeší problémy, na které jsme se třeba nemohli dostat se k ním 2 roky, nebo stagnující různé věci. Po 2 letech je Mars zase ve štíru. Jo, teď dostává ještě i Merkura. Merkur taky právě je ve znamení štíra už přibližně od toho asi 6. října nebo tak nějak. Tak se spojí Merkur je i jako zrak, slova. Jo, 5. čakra, Mars je 3. čakra, vůle, rozhodnost, Merkur 5. vyjádřit se, takže my se můžeme sami buď jako razantně se vyjádřit, jo, nebo už nějaké nashromážděné informace už to udělat na základě nashromážděných nějakých pocitů, zjištění, to je ten Merkur ve štíru, jde velmi do hloubky. Od toho 6. října prostě on tam jako zkoumá, on je ve vodě, jo? On tam prostě se noří do těch hlubin a teď tam něco jako zjišťuje, třeba i hnusného, v politice samozřejmě, nebo teď v lidstvu hodně hnusného zjišťujeme, takže tam jako to může být velmi zajímavé, co se bude dít samozřejmě, pořád se skoro něco děje a tady teda to cítím obzvláště, takže je to nějaké buď jako i hnusné zjištění, jo, ne, a už jako ten Mars má teda sílu to i třeba pomenovat, takže to záleží, jak se na to díváme, ale v našich životech, jo, to může být v pozitivním smyslu prostě něco jako už jakoby vidět nebo udělat, vyjádřit se nějak, jo, je to vlastně neutrální situace. A pak tu máme, jo, nebo může to být muž, který mluví a říká třeba věci, buď je to, jo, že nás může nám ublížit, třeba pro nás ženy je hodně důležité sledovat třeba Mars, jak se, vidíme, jak se k nám třeba chovají zrovna muži, co nám chtějí vlastně svým chováním sdělit, nás hecují. Takže tady to jako muž něco řekne, jo, Mars, Merkur, muž mluví a teď nás to může zabít, posílit, nebo prostě naopak, že nám sdělí, to může být pozitivní, že nám sdělí, jo, někdo, nejenom třeba milostný muž, nějaké prostě zásadní věci. Jo, takže uvidíme, kdo bude ten muž třeba, co se týče politiky, že co nám sdělí a tak dále. A pak teda ten Mars ještě 20. října se spojí taky s Prozerpinou v 1 hodinu v noci, 51 hodina 54 minut v noci 20. října a tam se přidává ještě, to je trošku podobné jak ten Merkur, ale mnohem vyšší úroveň, ta Prozerpina taky vládne v paně, takže je to ještě takové jako, jo, muž analytický, muž, který úplně, jo, je tam jako vystřízlivý, ale takový jako léčí něco, jo, tam jako, že to je úplně, sice je to zase něco jako spíš jako hnusného, co ale potřebuje vyčistit. Jo, zase vidíme, že se nám to shoduje, že tam prostě ten Merkur s tou Prozerpinou jsou taky v konjunkci v ty dny, takže se udělá taková jako takový zhustek, že jo, 3 prvky, teď ještě se tam motá ta černá luna, jo, to bude teda 26. Mars černou lunou, ale prostě když se do toho znamení štíra tam, jo, podíváme, tak prostě v ty dny, tak je to tam prostě vidět, jo, že se to tam takhle zhluklo, Merkur, Mars, Prozerpina, plus ještě ta černá luna. A nás teda zajímají tady toho 20. října, jo, co to jako bude, co to bude za chlapa prostě. Ale nám jako to dává i ženám, samozřejmě nemusíme čekat, co muži budou dělat, ale nám to dává tu sílu něco prostě řešit do hloubky, vidět, pomenovat a jako sílu prostě jakoby bodnout do nějaký věci, která tam se někde prostě něco hromadilo a máme to teď jako řešit. Jo. Třeba doporučuji se pak podívat třeba, co máme, jaký dům máme v tom 19. stupni štíra samozřejmě, jo, jaká je to oblast konkrétní, kdo se jako tomu hoví takzvaně a prostě chce to takhle ještě víc zkoumat, ale jinak celkově se laďme, že to je teda velká, mocná prostě energie a už se teda dostáváme k tomu novu, který, ještě to tady řeknu, ale samozřejmě o novu udělám special ještě video, aby to už nebylo toho moc, tak ten samoto novoluní bude 21. října ve 14:24, to je spojení slunce ve vahách a luny ve vahách ve stejném stupni
a začátek těch energií novu bude 19. října v 6 hodin 1 minutu, kdy se vlastně kdy vstoupí luna do vah, a konec je 21. října v 17 hodin 41 minut, kdy luna vstupuje do znamení štíra, opouští váhy. Jo, tak to je takový, teď to tady završuju to povídání. Jo, jinak ještě tady vidím, že 7. října taky bude Pluto kvadrát Merkur, to jsem taky ještě zapomněla, že teda tam bude napětí mezi nějakou prostě něco zjistit, dozvědět se, Merkur ve štíru, Pluto ve vodnáři. Jo, bude to přesně, to jsem si tady nepoznamenala, bude to přesně v 16:40. Jo, spíš to asi pocítíme taky na té politické nebo válečné, jak to říct, oblasti, že jo, to bude nějaký prostě, jo, ten Merkur něco jako zjišťuje hnusného a ten Pluto mu to možná se i pokouší ho třeba umlčet, jo, nebo něco takového, je tam taková prostě napětí určité. Takže zase úplně celkově, že jo, není vhodný něco jako úplně řešit nebo hned něco někomu říct, že takhle to je a není. Takže nějaké takové vnitřní pnutí to může být, ale to zvládneme určitě. A jo, a to další už jsem tady říkala, ta konjunkce Luny s Chironem. Jo, tak jsem ještě, mě to nedalo, že tohle opravdu taky zase jo, dobrý vědět. Tak ještě malý, to byl takový malý dodatek. A jinak myslím, že to bohatě teď postačí k tomu období. Když něco mi přijde, tak vám to dám ještě do příspěvku. A jo, případně teda můžete ještě doplnit tím videjkem o Marsu. Jo, tam ještě doporučuji teda ještě věnovat pozornost, hodně dobrý, pozitivní bude 18. říjen, jo, se omlouvám, to opravdu se musím soustředit hodně. 14:40 bude vlastně ten Mars ve štíru, v trigonu se vzestupným uzlem v rybách a sextilu se sestupným uzlem v paně. Jo, tak to taky je to v tom videjku Marsu, ale prostě ještě proto sem patří tato informace. Všechno to bude v 18. stupni a je to velmi jako léčivé. Můžeme tam prostě zahájit ty marsoštírovské procesy, to řešení těch náročných třeba nějakých stagnujících situací. Tam dostaneme i boží podporu, ale i takovou jako fyzickou podporu těch uzlů. Jo, tak to už, teď už opravdu to je všechno. A přeji krásné toto období, efektivní a i si ho užít samozřejmě, ten proces toho osvobozování, ukončování, uklízení, vyklízení a všechno v zájmu harmonie a rovnováhy a prostě takové pohody, takového plynutí v souladu se sebou a se světem. No a pojďme ještě tedy na nějaké zprávy z mého světa, aktuality. Stále platí nabídka cesty do Jižní Indie, to bych tady zdůraznila, je to taková situace, ještě tam mám asi 2-3 volná místa momentálně, tedy když natáčím to video, takže vřele vás zvu, ta cesta bude velmi silná, transformační. Jižní Indie je taková, řekněme, víc jemnější, jo, na to oproti třeba severní. Bude tam pobyt u moře, nádherné, překrásné chrámy a pobyt je teda, celá ta cesta je završena fascinující událostí Velká noc Šivy, zároveň tam bude vstup Saturna do Berana, zároveň bude už i ten čínský nový rok, prostě to novoluní, vlastně to bude novoluní ve Vodnáři v polovině února, tam završíme tu cestu v městečku Tiruvannamalai u hory Arunáčala, kde je tedy ashram Ramany Maharishiho z Arunáčaly, samozřejmě mnozí znáte, možná jogíni a tak. A my tam vlastně budeme tu horu obcházet spolu s milionem poutníků, ale nebojte se, je to velmi příjemné, krásné, loni jsem to absolvovala, mám z toho úplně překrásné zážitky, takže jo, je to úplně jiné, milion prostě Indů, věřících hluboce prostě v náladě, posvátné náladě, jo, než nějaký milion jiných lidí. Jako,
Takže chci prostě sdělit, že to tam dole uvidíte v odkazu program té cesty, ale vlastně tam to úplně nepíšu, jo, tam je jenom v závěru, že bude ta produkční, nás tam nestihla dát, ale tak to k tomu jako vždycky říkám, že jo, je to tu cestu to dělá ještě obzvláště jako mocnou. A takže vřele zvu a volejte, pište, já si s každým ráda o tom popovídám, jo, ta schůzka teda už proběhla 29. září, ale dá se to ještě prostě dořešit. Prostě je tam, doufám, že se tam změnila, ale to 9. Ta schůzka vlastně nebude, protože nebudu včera. Jo, takže tak to je k té Indii a potom další jsou ty zprávy z nebe pro každý den, které teda budou od 1. listopadu a vřele teda taky zvu se k nám přidat do WhatsAppové skupiny. Dole se podívejte, vyberte si třeba a vlastně stačí teda tam to nějak zaplatit a vybrat si zaplatit a já podle toho potom vlastně budu dělat, nebo vás dám do WhatsAppové skupiny a nedostanete hned teda na to nějaký přístupový údaj, protože to celé bude probíhat na WhatsAppu. Jo? A tak tolik k tomu, jsou to prostě zprávy každý den 5 až 10 minut povídání, ladění na energie dne. Moc mě to baví, těším se na to zase na tenhle projekt a další ještě, že se můžete přidat ještě k dílnám, samozřejmě ještě bude dílna online Zoom, na Zoomu, dílna astrologie a životní práce. To už jedna sice proběhla, máme samozřejmě záznam z toho, takže další je 16. října, je tam taky jsme udělali změnu, pak je myslím 23. října a myslím toho 6. nebo určitě 6. listopadu, tak to je dílna na téma teda ta životní práce. Perfektně to tam probíráme všechno, každý tento setkání asi 2-3 hodiny a pracujeme i s individuálními horoskopy samozřejmě. Takže vřele zvu, mrkněte na odkaz a pak bude následovat teda dílna astrologie a peníze, kde zase se prostě budeme stejným způsobem zase na tom Zoomu, zase vždycky od 5:30 třeba do 8:30 tak nějak. Jo, ty 4 čtvrtky, to budeme všechno probírat. Takže pojďte mezi nás, stačí mít aspoň nějaké, už je to trošku pro ty pokročilejší, není to pro úplné začátečníky, aspoň jakési znalosti, jo, tady na ty dílny. No a samozřejmě dále taky zvu ke studiu, prostě základy astrologie mého videokurzu, který už vzniká postupně několik let. Mrkněte pod videjkem, je tam balíček celý dohromady nebo ty díly zvlášť a plus si můžete pořídit videopřednášku 7 těl ve zvěrokruhu, to je vždycky, když tady mluvím o astrální tělo a fyzické, atmanické, tak tam se to, myslím, docela pěkně vysvětluju, nebo tu přednášku si můžete pořídit i výhodně s přednáškou Hvězda mágů, kde zase mluvím o frekvencích nebo vibracích nebo jednotlivých prostě planetách nebo dnech v týdnu v souvislosti s planetami, planetárními frekvencemi nebo symbolikou. Takže taky zajímavé, obojí můžete zvlášť nebo dohromady. No a samozřejmě pak tam mám taky vedené meditace. Jednu už jsem jmenovala, Láska je všechno, co potřebuješ. Tu obzvláště doporučuji. No a taky to období vah, potom štíra. Je hodně tam silné téma tantra nebo hloubka, transformace v partnerství nebo prostě hluboký přístup, posvátné partnerství, tak mohu také nabídnout meditaci Svatba protikladů. Je taková vlastně tantrická, můžete mít proti sobě třeba imaginárního partnera, partnerku a s pomocí dechu, vizualizace pracovat na propojení přes čakry a podobně a osvojit si tyto úžasné prastaré, hluboké techniky a třeba si tím i pozvat do života takového partnera, potom v realitě partnerku. Tak to je tolik k tomu, jinak samozřejmě tam jsou další vedené meditace. Prozkoumejte, když tak jste tady noví. Tak, drazí přátelé, přeji všechno dobré, krásné, radostné. Děkuji za vaši pozornost, za vaše odezvy. Vždycky mě potěší komentáře. A prostě mějme se nádherně, úžasně, harmonicky
ať síla proudí, ať láska proudí, nebo obráceně láska, síla, nebo také síla lásky, moji milí. Nashledanou, nasetkanou zase na vlnách astrologie